morálně pokřivená doba kultu osobnosti zanechala na lidech nesmazatelné stopy. Některé vyzdvihla do omamných výšin, jiné doslova zašlapala do prachu vlastní existence a nebo dokonce posadila za mříže. Jaké pocity zažívá válečný letec, malíř a interbrigadista v době, kdy kult osobnosti pominul a na povrch se dostávají skutečné lidské hodnoty? Osudy na doku CS.